Yeah. Takže dneska jsem se rozhodl, že si půjdu vytisknout CVčko. A jelikož se mnou Kuba nešel a zůstal tady s Zuzkou, tak jsem šel sám. Naštívil jsem, nebo jel jsem po Fulmore Road, směrem nahoru přes křižovatku a zavítal jsem k nějakému Indovi, protože jsem si říkal, že Indové často mývají tiskárny a tak jsem to chtěl u něho vytisknout. Když jsem se ho ptal, jestli tam má tiskárnu, tak říkal, že ne, když šla venku, říkal, že jo. On to popřel, tak jsem šel jakože ven a v tom mě zastavil jakýsi Polák a promluvil na mě česky. Byl jsem uchvácen, ale přesto jsem s ním musel komunikovat anglicky a on říkal, že jsem strašně milý a že mi to půjde vytisknout do své práce. Potom, co jsem byl u něho v práci, což je takový docela gotický obchod s věcma z gotiku, viděl jsem tam všude samý štíty, masky a takové ty věci strašidelný. Všechno z kůže, ale typci tam byli v pohodě a vytiskli mě moje CVčko, ještě Kubovo CVčko. Ale já jsem potřeboval víc kopií a tak jsem musel jít k jakýsimu Indovi. Řekl, že chce 10 pencí za jeden list. Tak jsem jich vytiskl 21. A zaplatil jsem 2 libry 20 a když jsem pak chtěl plastový obal na to, tak mi řekla, že ho má za 60 a začala mi ho podávat a hnedka se mě ptala, odkud jsem. To mě to rozsvětlo. Dívej, ty jsi říkal, že to vytiskne za 21 a dívej, kolik je tady zhlédnutí teďka u zústčenýho videa. 21, hustý. No, dobrý. Jo, to bylo něco magického. A ona mi řekla, že chce 60 pencí za plastovou folii a když jsem si uvědomil, kolik těch folií mám doma a kolik tak může stát, že to může být haléř, tak jsem si řekl, že to nechci a že je to moc a že je strašná a odešel jsem s tam pryč, protože bych si to koupil. Po cestě domů jsem si říkal, že něco natočím, že natočím něco, jak jezdím na pennyboardu. Ovšem to se mi jaksi moc nezdařilo, protože jsem doma zapomněl držák a tripod. A tak jsem se vydal smutně domů, ovšem po cestě jsem měl nějakou stavbu. A jak jsem si řekl, že z prdele tam zkusím zajít. No a jsem nemusel dovnitř chodit, prošel jsem okolo a než jsem si stihl nějak tak v hlavě promítnout, co bych tak mohl říkat, tak tam stál už jakýsi vedoucí stavby. Což bylo v prdeli, protože se mě ptal, co tam chce, tak jsem mu řekl, že tam jenom stojím a přemýšlel jsem nám, co mu řeknu. On začal mluvit o lidech, jak chodil a posílají mu CVčka a jak hledají práci. A tak jsem mu řekl, že taky hledám práci a že no, se mám CVčko, samozřejmě ne takhle splynulé jak česky, ale to angličtinou, takže se mnou byl rozhovor strašný na téměř žádné úrovni. Ale i přesto mě řekl, že se mám za hodinu stavit a že volal jakýsi chlapku, ten to nezvedal, tak mu psal 2 SMSky a ten taky, na tom taky neodepisoval a teď se mám za hodinu se tam mám zastavit a vyžádat si ho, aby se mnou promluvil o práci. Dobrý, ne? Hustý. Hustý, že jo, hustý. Tady? No, tady hnedka, za rohem. Hnedka za rohem, asi cirka 400 metrů od baráku a když jsem měl domů, tak jsem měl na pennyboardu a měl jsem jakýsi černý guys a byli malí, tak já nevím, 5. třída, tak jsem je pozdravil. Ptal jsem se, jak se mají a řekl, že fajn, tak jsem řekl me too. A jel jsem pryč a ten hajzl asi po 20 metrech po mě začal střílet kuličkovkou, naštěstí se ani jenom netrefil, abych se otočil, jo. Ale otočil jsem se na něho, oni se zastavili a šlo vidět, že se bojí a tak jsem je nechal být a šel jsem pryč, protože jsem měl radost toho, že už jsem narazil na někoho, kdo by asi scháněl někoho kvalifikovaného jako jsem já. Mějte se! One shot vlog. Tak, už je to asi hodina, co jsem tam měl jít, takže se vydám za tím chlápkem k té stavbě, aby jsem se s ním pobavil o tom, jak vypadá s mou práci. Měl jsem se setkat za hodinu tady u téhle místa. Taká budova. Jsem se setkat s chlápkem, který mi měl domluvit práci. Potkal jsem ho zcela náhodně a teď jsem byl u něho a řekl mi, že se musím dostat na tady tuto adresu Millwall Street a že se mám potkat s chlápkem, který Pat Current se jmenuje a zítra okolo 11. 12. hodiny bych se měl dostavit a dělat tam testy, svářické zkoušky a prej se kouknu na to, jak pěkně budu mít svára, podle toho mě přímo nebo ne. Tak uvidím zítra, no, jenomže zítra mám ještě, jsem objednaný na National Insurance Number a uvidím, na to stihnu, no. Při nejhorším si vezmu kolo, třeba dojedu tam na kole nebo pennyboardu, poběžím, uvidím. Dělám všechno pro to, abych tam byl okolo té 10. 11. hodiny, jak mi říkal. Nejlepší na tom je, že tady tohle místo, kde jsem právě byl, je
400 metrů od baráku a já jsem zkoušel, tohle je vlastně první místo, kde jsem byl, kde jsem zkusil své štěstí s tím, že jsem neuměl vůbec žádnou terminologii zámečnickou nic. A ten chlápek byl strašně hodný, že jsem ho pokecal a domluvil mi vlastně zkoušku, jestli mě vezmou v práci a nebo ne, což je strašně moc super. Já jsem z toho děsně nadšený, protože mi zbývá asi jenom 100 liber, což na český je dosti, ale tady když mě stojí jízdenka autobusem 6 liber a tak, takže to není zrovna zase tak moc. Ale dá se s tím jistě vyžít ještě delší dobu, ale i tak si chci pro jistotu najít hnedka práci, tak se tím mějte. Nacházím se zrovna doma a řekl jsem si, že nepůjdu točit žádné videa, když jsem chtěl točit video na Pintailu. Tak tady různě jezdím a nějak do muziky to podbarví. Ale řekl jsem si, že nebudu nic dneska natáčet a že se budu učit terminologii zámečnickou, protože zítra mám ty zkoušky nějaký kvůli nějaké práci. A tak, jelikož mám hlad, tak musím jít tady naproti Indovi si koupit něco na jídlo, ale nechci nic instantního, chci si něco uvařit, aby jsem měl nějaký plnohodnotné jídlo a neměl z toho třeba nějaké potíže nebo neměl hlad za pár minut. Ještě jsem vůbec neřekl, kde se to asi nachází, teď jsme na Funbon Road a bydlím tady v tom sharehouseu. Hnedka vedle máme pračky, kde si můžeme vyprat za nějaký peňázky. Tady tudma jsem šel, když jsem našel tu práci, no tu stavbu, tamhle s tím směrem je ta stavba. Myslím, že ho odsud dokonce uvidím. Ano, to je ta stavba, kde jsem to natáčel. Auto. Tam je ta stavba, kde jsem to natáčel. Kde jsem dostal kontakt na pracovní místo. Teď skončíme tady v tom Indovu, nebo kde to je, kdo to je, tady něco koupit. Koukneme se, kolik tak to stojí a za kolik si uvařím dnešní večeři. But I mean, this is how much? Oh, I mean, No, třeba aloe drink. Není tady price. No, I mean like this is good. 60 pencí. Čo něco k jídlu, hele. No, 2 libry 29 pencí. To je asi 90 kaček, no. Téměř. Mléko za nějakých... Cenovka není. Když mléko ten není zase tak drahé, tak do libry, do 40 korun a většinou se podává ve 2 litrech. Jak u nás v Česku na půl litry. Vajíčka, 2 libry. To je 74 kaček. Těstoviny, libru. Nějaký čokolády, hele. Smarties, jak český lentilky. Aero, kolik stojí Aero, taková čokoláda. Aero, 65 pencí. Něco přes 20, něco okolo 20, no. Twixky. 4 za 1 litru. 40 korun, 4 krát 2. 8 kousků za 1 libru, což je dobrý teda. Já jakož jsem mlsnej, tak si asi tady tohle to vezmu. Tu libru dám, tam mě nevytrhne. A něco na jídlo. Hello. 1 pound, please. Okay. Thank you. Me too. Thank you. Bye. Tak. Tady si půjdu koupit jídlo teda. O kousíček dál. Tady je druhý obchod. Tam jdu. Takže vypadá něco plnější a koupím si tam něco na večeři teda. Něco uvařím, ještě nemám vůbec žádnou představu o tom, co si uvařím, ale něco si koupím, no. Tady na rozmanitost tady.
Ale skoro 2 libry za Pringles. $79 pencí. Otázka zní, je to jedlé? Wow, 4 libry. Budweiser originál. Budweiser je tady za libru 65. Dneska jsem se rozhodl, že si uděláme těstoviny s žampionama, s cibulí a se sušenýma rajčatama a nibou. Mě už jsem koupil téměř za... Ježiš, teda čířka ani nebudu. Takže tady jsem dneska vykoumal z toho, co jsem nakoupil. Jsem vykoumal tady tu dobrotu, jo, jenomže ta niva, co je tady, tak ta je jaksi ostřejší a není to prostě ono a mě to moc nechutná, takže to jíst asi nebudu. Dáte si někdo, kdo chce, vyměním za něco, na jídlo. Ani za nic. Dáš si, Kubo? Jo, dám si za to 4 polívky. To ani nemusíš, stačí 3. Chceš to? Oh no, jo. Jídlo, jídlo! To je čenču, kurva, já dám 3 libry za jídlo, ale konec jsem ho nechtěl. Je to i víc. Dobrou chuť, Kubo. Je to maso? Nevíte, rozhraný dejte to. Je to maso? Ne. Já rajče do sušení. Já to ní vás tak smrdí, ty vole. Co je? Do you have some problem with them? Ta díva už má tak 312 let, ne? Minimálně. Hej, prostě, já si uvařím jídla, konec. Cožo? To je nechutná. No jako... Já už to udělalo. A bylo. Dobrý. A Jak ne? Dobrý, že? No. Víš, asi taky se natočím. Tak jelikož se ta niva nedala žrát, to písmeno doslova, protože jsem cítil v krku, jak by si měl pálení žáhy, taky zvracení, téměř fakt nechutný pocit, tak si jdu uvařit instantní polívku. Tak on se šetří. S tady těma nudlatama, no snad mě to nasytí, abych přežil aspoň večer. Ještě tam mám 4 pomeranče, 1 velký ananas, který musím nechat dozrát. A v těstovin mám neuvařených, takže asi jako neumřu hlady a hned ráno, potom co si zaběhám, si půjdu uvařit něco k jídlu, něco plnohodnotného a dneska se odbiju tady těma fast foodovýma věcma. Tak. Tady už se mi vaří voda na tuhle dobrotu, tohle se ještě rozdělám. Tak, teď už to jenom vypadá to nějak takhle, jo. Žádný krásný pohled do toho není. Teď mám tady tohle nudlátě, máme něco víc, teď to trošičku nasytím. Prvně tam dám tady tohle. Ještě bylo možná dříve tady tyhle tvrzený, takže vlastně tady to nešumá. Prostě to všechno nasypu do vody. Jo. Jo. Jdu vařit druhý jídlo, ale to první jak se nedopadlo. To bude lepší. Doufám v to, že bude něco lepší. To přát. Jo, abych se konečně najedl, taky si to přeju.
Už od 8 hodin. To může ta jedovatá níma, no. Ty vole, tak smrdila. To byla jedovatá. A stála mě, já jsem za to dal 2 libry, což jsou, ježiš, skoro 80 korun. Nekup to znova. Pár dní zpátky, když jsem taky vařil tohle jídlo, ale měl jsem nívu podobnou, jako máme v Česku, a to jídlo bylo o něco lepší. O něco mnohem lepší, bylo používatelnější pro hrdiny, který nemají ocelový krky a dokážou to polknout. Ale mě to vážně tohle níva nedělala dobře na krk. Kdyby jsem byl po zvracení a úplně z toho pálila žáha, takový strašně moc nechutný. A tak jsem se to jídla vzdal. Zkouška ohněm. Yes. Jsme uvařili jídlo. Zkus to. Chudnej, co? Pacha, je to zapropaný trošku. Děkuji. Jsi fakt udělal jídlo? Jo, ochutnej to. Mám udělal jídlo? Zapomněl skoro nic lezičku. Jo, uvedil jsem. No, tak ochutnej to. No, ochutnej to už. Je mňomko. Je mňomko, Pašku. Teď jak si vajca tady. To nemám rád hřiby, ale to je mňomko toho. Jo. Spocený, teplotný, nevedlo žádné odsávání. Přeživší podmínky. Jde se.